Je 3:45 ráno, já se vracím z rybolovu. Takže abyste věděli, jak tady vypadá půlnoční slunce, který teda není vidět, ale je, jak vidíte, světlo celou noc. Tak, nachytáno mám. Tady nějaký tresky, seje. Jenom dva druhy ryb. Hodně krve. Byl to masakr. A tady mám taky ještě nějaký ryby. Tak. Tamhle rest. Tam teďko jedu. 3:45.